Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční pozdní odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A než se dostanu k přehledu dnešních zpráv, tak mi dovolte jenom pár krátkých poznámek k dnešnímu vysílání. Dnešní zprávy budou zejména o Ukrajině a to z pohledu západních, upozorňuji, západních médií, protože to jsou zprávy, které, jak jsem zjistil, v minulý týden, konce minulého týdne, na veřejnoprávním rozhlase v České republice, tak jsou to zprávy, které se stávají terčem obrovské kritiky pro vládních českých takzvaných bezpečnostních analytiků a expertů. Protože já nevím teda, jak se jmenuje, ale tento expert, který byl hostem, tuším, že to byl Radiožurnál, tak ten tedy velice silně kritizoval Západ za to, že si dovoluje v podstatě kritizovat ten postup nebo respektive nepostup Ukrajinců v té takzvané velké ofenzívě. A protože vy, posluchači v České republice, nemáte absolutně možnost, pokud nesledujete zahraniční tisk a zahraniční zpravodajství, se k těmto zprávám dostat, tak jsem se rozhodl, že dnes vám takové zprávy přinesu. A je jedno, jestli pocházejí od agentury Reuters, Wall Street Journal a nebo od BBC. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a zde je přehled dnešních zpráv. Oleksij Reznikov musí jít za údajnou korupci. Zelenský odvolává svého ministra obrany. Obrovské ztráty při ukrajinské protiofenzívě. BBC k tomu uvádí. Dramatický nárůst počtu obětí na Ukrajině. Putin Erdogana jasně odmítl. Žádná nová dohoda o obilí. Koronavirová opatření, jak se udržet u moci pomocí strachu a věznění, a je to tu zas, v Izraeli platí nová koronavirová omezení. Výše daru 168 milionů eur z peněz daňových poplatníků. Německá vláda rozdává Zelenskému munici pro gepardy. USA se vrací k domácí výrobě, reshoring a jeho vliv na světový obchod a Evropu. USA dodávají Ukrajině munici s ochuzeným uranem. Kontroverzní rozhodnutí, zdravotní rizika a debata kolem použití munice s ochuzeným uranem. BRICS Plus a jeho vliv na světový obchod. BRICS a jeho ambice vytvoření multipolárního světového řádu. A nyní pozor, novinka. Ukrajina vyhrožuje Evropské unii právními kroky. Ukrajina totiž hrozí Evropské unii soudním řízením kvůli zákazu dovozu obilí. Zajímavá zpráva se objevila na německém mainstreamovém deníku Die Welt. Klimatický uprchlík je spíše politický termín. Jedná se o vědecký pohled na změnu klimatu a migraci. Překvapivě. Česká republika k nim bohužel nepatří. Evropské státy sami přebírají kontrolu nad migrační politikou. Oleksij Reznikov musí jít za údajnou korupci. Zelenský odvolává svého ministra obrany. Zelenský propustil svého bývalého ministra obrany Oleksije Reznikova.
Reznikov nemusí odejít proto, že Zelenským hlasitě ohlášená velká ofenzíva stačila v uvozovkách osvobodit pouze 4 vesnice, ale kvůli údajné korupci. Zelenského velká ofenzíva prostě nepřináší žádný pokrok. Právě byla takzvaně osvobozena vesnice Klišivka, západně od Bachmutu s 500 obyvateli. Jedná se o 4. vesnici, kterou Zelenského jednotky v uvozovkách osvobodili od zahájení velké ofenzívy zhruba před 2 měsíci. 4 vesnice, v nichž dohromady žijí nejvýše 3 000 obyvatel. Podle odhadů za to od začátku velké ofenzívy zaplatilo životem více než 50 000 Zelenského vojáků. Úspěch vypadá ale trochu jinak. Vysoké ztráty Zelenského vojsk jsou v neposlední řadě způsobeny zcela chybnou strategií a taktikou. Někdy se jednotky vrhaly čelně do dobře vybudovaných ruských pozic, nebo byly pronásledovány terénem, o němž se vědělo, že je zaminovaný. Než stačili sami vypálit jediný výstřel, proměnili se Zelenského útočné síly v kouřící hromady šrotu. Takzvané zázračné zbraně, dodané Wertenwesten, tedy hodnotovým západem, těžké bojové tanky, které Zelenský opakovaně požadoval, byly vyřazeny z provozu ještě dříve, než mohly být řádně účinné. Nyní Zelenský propustil svého ministra obrany Oleksie Reznikova, oficiálně samozřejmě ne kvůli do očí bijícím selháním v Donbasu. Znamenalo by to, že Zelenský jako vrchní velitel své armády by si také vystavil špatné vysvědčení. Reznikov musí kvůli údajné korupci opustit svůj post a jeho nástupcem se stává krymský Tatar Rustem Umerov. Pokud by však byla důvodem odvolání korupce, musel by Zelenský odvolat celou svou vládu, nejprve sám sebe, pokud by byl důsledný. Protože Ukrajina je stále považována za nejskorumpovanější stát v Evropě. Nový ukrajinský minister obrany Rustem Umerov, co přináší do úřadu? Ukrajina tedy přivítala nového ministra obrany Rustema Umerova. Jmenování Umerova vzbuzuje pozornost a otázky ohledně budoucnosti ukrajinské diplomacie a Krymu. Rustem Umerov se od počátku ruskou invazi na Ukrajinu v únoru 2022 stal klíčovým hráčem v diplomatických jednáních země. Jeho hlavním přínosem bylo udržování dobrých vztahů s muslimským světem, což pomohlo uzavřít důležité diplomatické dohody. Pokud bude 41-letý Umerov potvrzen parlamentem, stane se nejvýše postaveným krymským úředníkem ve vládě Ukrajiny. Toto jmenování lze vnímat jako gesto podpory ze strany krymských Tatarů, kteří tvoří 1/9 populace Krymu a ukazatel toho, že Kyjev má odhodlání získat Krym zpět od Ruska. Umerov má také úspěšnou minulost v diplomatických jednáních. Hrál důležitou roli v uzavření dohody o obchodu s obilím s Ruskem, která přinesla hospodářské výhody Ukrajině. Kromě toho sehrál klíčovou roli v dohodě září loňského roku, která umožnila výměnu 100 vězňů, včetně ukrajinských velitelů, kteří byli zajati v Mariupolu. Významnou otázkou zůstává, jaký bude Umerovův dopad na ukrajinskou politiku a vojenskou strategii. Je zřejmé, že má silné diplomatické dovednosti, ale pozice ministra obrany má ve skutečnosti omezený vliv na ukrajinské vojenské operace, které jsou pod dohledem generála Valerie Salušného. No a čerpal jsem pro tento článek z největšího mainstreamového německého deníku Die Welt. Obrovské ztráty při ukrajinské protiofenzívě. To je právě článek, který byl velice
kritizován právě na Českém rozhlase. BBC totiž k tomu uvedla dramatický nárůst počtu obětí na Ukrajině. Reportér BBC Quentin Somerville je jedním z mála novinářů, kteří podávají zprávy z frontové linie na Ukrajině. Somerville popisuje dramatické scény hromad nesmyslně zabitých těl mladých mužů. Ostré boje pokračovaly minulý víkend v Záporožské a Kupianské oblasti. Ruské ministerstvo obrany uvedlo, že Ukrajina ztratila 1. září 570 mužů a 2. září 655 mužů. Již počátkem srpna Rusko tvrdilo, že Ukrajina ztratila během prvních 2 měsíců protiofenzívy 43 tisíc mužů. Podle denních zpráv o ztrátách ruského ministerstva obrany činily ztráty Ukrajiny v srpnu více než 16 tisíc mužů, což znamená, že celkové ztráty Ukrajiny v protiofenzívě by se pohybovaly kolem 60 tisíc mužů. Náměstkyně ukrajinského ministra obrany Hanna Maliar nebo Maliárová pohrozila trestním stíháním každému, kdo zveřejní údaje o těchto ztrátách. Cituji, těžké ztráty ukrajinské armády v průběhu takzvané protiofenzívy jsou způsobeny účinnými údery ruských sil na ukrajinská obrněná vozidla na velkou vzdálenost, jak tvrdí ruské ministerstvo obrany. Vrchní velení ukrajinské armády bezprizorně obětuje své muže, když je nechává překračovat ruská minová pole bez palebné podpory. Ukrajinské ministerstvo obrany označuje ruská tvrzení o ukrajinských ztrátách za přehnaná. Bezejmení vojáci se hromadí v márnicích. Reportér BBC Quentin Somerville na základě nejnovějších odhadů amerických představitelů informoval o dramatickém nárůstu počtu mrtvých na Ukrajině. Somerville je jedním z mála novinářů, kteří podávají zprávy z frontových linií, kde se ponurý úkol počítání mrtvých stal každodenní realitou, jak píše pro BBC. Bezejmení vojáci leží na hromadách v malé cihlové márnici nedaleko frontové linie v Doněcku, kde má 26-letá Margo nevděčnou práci počítat mrtvé, píše Somerville pro BBC. Ukrajina oficiální počty mrtvých ve válce neuvádí. Ukrajinské ozbrojené síly zdůrazňují, že jejich válečné ztráty jsou státním tajemstvím, ale Margo ví, že ztráty jsou obrovské, uvádí dále pro BBC Somerville. Teď jde jen o to, aby se chlapci dostali domů. Nejtěžší je, když vidíte mladého muže, kterému ještě nebylo ani 20, 22 let. A pochopit, že nezemřeli sami pro sebe, to řekla Margo reportérovi BBC Somervillovi a pokračuje. Byli zabiti za svou zemi, to je ta nejbolestivější věc. Člověk si na to nemůže zvyknout. Teď jde jen o to, abychom pomohli chlapcům dostat se zpátky domů. Nejtěžším dnem jejího života, řekla Margo BBC, byl den, kdy jejího 23-letého manžela Andrie odvezli 29. prosince 2022 do márnice. Zemřel při obraně svého domova, řekla Margo. Somerville hovořil se zástupcem velitele praporu 68. stíhací brigády u Kupianska na severu země. Muž vystupuje pod radiovým jménem Lermontov a měl pochmurnou náladu. Očekával, že válka potrvá dalších 10 let. Zatímco jsme spolu mluvili, Lermontovi zazvonil telefon.
Byla to matka vojáka, který byl před týdnem zabit. Chtěla vědět, proč jsou mladí muži posíláni se zbraněmi útočit na ruské zákopy, když Ukrajina dostala tolik moderních západních zbraní. Ale na této 600 kilometrů dlouhé frontové linii mnoho brigád nemá nejnovější obrněná vozidla nebo dalekonosná děla. Skutečnost je taková, že mnoho ukrajinských vojáků musí v zákopech improvizovat. Cituji, nemám pro ni odpověď, ona to nechápe. Nemáme všechno, řekl Lermontov Somervillovi. Somerville se dále zeptal plukovníka Oleksie z 68. stíhací brigády, co říká rodinám padlých. Prosím jen o odpuštění za to, že jsem nezajistil dostatečnou bezpečnost. Možná jsem byl špatný velitel, špatně jsem plánoval a děkuji jim za to, co pro tento boj obětovali. Takže tohleto byl ve zkratce přepis článku z BBC od reportéra Somervilla, který je tedy přímo na místě a který v podstatě přináší autentické zprávy a výpovědi ukrajinských občanů a ukrajinských vojáků. Mně osobně, já si to neodpustím, úplně až zarazilo, že na Českém rozhlase i hned po vystoupení tedy toho analytika vojenského nebo experta, který tvrdil, že toto je pouze proruská propaganda, které se chytá i Západ. Škoda, že to nemůžu najít nikde v archivu, protože bych vám to pustil. Tak hned na to pustili další pořad, a to s nějakou vedoucí neziskové organizace, která se stará na Ukrajinu, nebo jezdí na Ukrajinu s lidma, s psíma a kočičíma konzervama, starat se tam o opuštěná zvířátka. V kontextu těch zpráv, které přicházejí ze Západu a v kontextu tedy zpravodajství Českého rozhlasu, nechci prosím pěkně udělat každý obrázek sám. A my jdeme na další zprávu. Putin Erdogana jasně odmítl, žádná nová dohoda o obilí. V dohledné době nebude uzavřena žádná nová dohoda o dodávkách obilí mezi Ruskem, Ukrajinou a Tureckem. Schůzka mezi Putinem a tureckým despotou Erdoganem skončila jasným Putinovým odmítnutím. Nejprve by musela být zrušena omezení vývozu ruských zemědělských produktů. To řekl Putin. Zelenský potřebuje příjem. Ten může získat téměř výhradně prodejem obilí, které se v současné době nahromadilo v silech a skladech. Nemůže ho však prodávat, protože ruské námořnictvo a letectvo kontrolují Černé moře a z velké části zablokovali námořní cesty do Oděsy, Južne a Serhijivky ukrajinských černomorských přístavů. Aby Putin tyto trasy zcela odřízl, nechal loni v červnu přesunout několik ponorek typu 636 z Baltského moře do Černého moře. Problém je to pro Západ. Nikdo přesně neví, kde se ponorky tohoto typu nacházejí. Jsou tak tiché, že jim vojenští experti po celém světě přezdívají černé díry. Turecký prezident Erdogan se již několik měsíců snaží působit jako prostředník v konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou. Zoufale potřebuje mezinárodní renomé, protože jeho hospodářská politika jde zcela ke dnu a jeho zacházení s tiskem a opozicí v zemi ho politicky zcela izolovalo. Chce si hrát na čestného zprostředkovatele a ukázat, že má v zahraniční politice stále váhu. Zatím zůstalo jen u pokusu. Putin pozval Erdogana na návštěvu do Soči. Jedním z témat bylo obnovení dohody o obilí. Putin však tuto žádost kategoricky odmítl. O obnovení obilné dohody lze uvažovat teprve tehdy, až budou zrušena omezení vývozu ruských zemědělských produktů.
Dříve to nepřipadá v úvahu. A nyní se podíváme do Izraele, protože je to tady zase. V Izraeli platí nová koronavirová omezení. WHO a mnozí politici se neunavili vyvolávat návrat koronaviru. Nyní se objevují varování před šířící se nebezpečnou variantou. V Izraeli již byla vyhlášena první nová omezení týkající se právě korony. Jde o začátek nového strašení a přípravu na celosvětová opatření? Čeká nás další vlna zákazů, povinného očkování a povinných roušek s lockdowny a omezeními? Světová zdravotnická organizace WHO a mnozí politici nás dlouho přesvědčovali, že nová opatření budou dříve či později nutná, a nyní se zdá, že to skutečně začíná na novo. Jak informoval německý deník Bild, v Izraeli se náhle opět zpřísnila pravidla, tedy ta koronavirová opatření. Již v roce 2020 byl Izrael jednou ze zemí, které jako první zavedly masivní pravidla a koronavirová omezení. Izraelské ministerstvo zdravotnictví prý například nařídilo nemocnicím provádět PCR testy u všech pacientů na interních odděleních. Vláda toto nařízení odůvodňuje zvýšenou úmrtností na koronu v důsledku nové varianty. Ta je údajně odolnější vůči vakcínám proti koroně. Jedná se o variantu BA.2.86, která byla objevena 24. července v Dánsku. Zda tato varianta skutečně vede k závažnějším onemocněním nebo k většímu počtu úmrtí, však zatím nebylo prokázáno. Jak tvrdí sami Izraelci, jde o začátek nového strašení a přípravu na celosvětová koronavirová opatření? A nyní se podíváme do Německa. 168 milionů eur drahý dárek z peněz daňových poplatníků. Německá spolková vláda rozdává Zelenskému munici pro gepardy. Do Kyjeva dorazila první várka munice pro gepardy, kterou německá vláda věnovala Zelenskému. Celková částka tohoto daru činí 168 milionů eur. Financována je z již tak napjaté pokladny německých daňových poplatníků. Německá spolková vláda již Zelenskému předala 46 tanků protivzdušné obrany Gepard a dalších 6 má následovat. Aby mohly být tanky používány, je zapotřebí munice. Spolková vláda samozřejmě velkoryse daruje Zelenskému i tuto munici. Loni v únoru bylo dohodnuto 300 tisíc kusů munice, jak píše spolkové ministerstvo obrany. Objem činí 168 tisíc milionů eur a byla dokonce zřízena nová výrobní linka. Finanční obnos však nezaplatí Zelenský. Opět bude muset přijít s penězi německý daňový poplatník, který je už tak finančně vyždímaný až na kost. 168 milionů eur z peněz německých daňových poplatníků za 300 tisíc nábojů rozdaných Zelenskému. Již dříve se německá vláda několikrát neúspěšně snažila přesvědčit Švýcarsko, které až dosud vyrábělo a dodávalo munici pro gepardy, aby se vzdalo odmítnutí předat na Ukrajinu vyrobenou munici. Švýcaři však stáli pevně na svém. Jejich munice nebude dodána žádnému válčícímu státu. Tečka a konec. Spolkové ministerstvo obrany tedy bez dalších okolků podepsalo loni v únoru smlouvu se zbrojovkou Rheinmetall, která bude munici vyrábět sama. Nyní se jejich pokladny opět rozeznívají.
Němečtí výrobci zbraní, válečného materiálu a výzbroje a jejich dodavatelé jsou jediným sektorem německé ekonomiky, který profituje z politiky berlínských trafikantů a jejich zapojení do války na Donbasu. A nyní se podíváme do Spojených států amerických, protože tam se děje to, co chtěl již dříve uskutečnit bývalý americký prezident Donald Trump. Spojené státy americké se vracejí k domácí výrobě, takzvaný reshoring a jeho vliv na světový obchod a na Evropu. Dlouho považovány za průkopníka globalizace, tedy Spojené státy nyní prorážejí cestu zpět k domácí výrobě s heslem reshore místo offshore. Jak to ovlivňuje globální ekonomii a zejména Evropu? Malé městečko Stanton ve státě Tennessee se probudilo do příběhu, který reflektuje zásadní změny v globálním obchodě. Přes noc dorazila zpráva, že zde bude vybudována nová továrna na výrobu automobilů Ford. Tato událost není izolovaným incidentem, ale součástí širšího trendu, který ovlivňuje Spojené státy a celý svět. USA, dlouho považované za průkopníka globalizace a úzkých vztahů s Čínskou lidovou republikou, nyní udávají tón změn. Heslo zní reshore místo offshore, což znamená, že se státy snaží přesunout výrobu zpět do vlastní země. Tato změna má obrovský dopad na světový obchod a vyvolává otázky o budoucnosti globálního ekonomického systému. Pojďme se podívat na důvod pro tento reshoring. Proč USA najednou opět vyrábějí ve vlastní zemi? Existuje několik důvodů, které vedou k tomuto zvratu. Jedním z hlavních faktorů jsou obavy ohledně ochrany dat, krádeží intelektuálního vlastnictví a rostoucí čínské konkurence. Americké společnosti a investoři se stále více obracejí od Číny kvůli těmto problémům. Navíc exekutivní příkaz vyhlášený prezidentem Bidenem zakazující investice do některých čínských společností zdůrazňuje, že tato změna směřuje k soběstačnosti a snaze omezit závislost na Číně. Jedná se taktéž o velice důležitou věc, a to návrat pracovních míst. Jedním z významných důsledků tohoto trendu je návrat pracovních míst do USA. Po desetiletí byla výroba outsourcována do zahraničí, tedy přesunutá do zahraničí, především do Číny a jiných částí jihovýchodní Asie. Nyní se však práce začíná znovu provádět v USA. Předpokládá se, že v následujících měsících bude přesunuto zpět do Spojených států přibližně 350 tisíc pracovních míst. Pandemie COVID-19 a technologický pokrok hrají také důležitou roli v této změně. Mnoho pracovních míst, která byla dříve vykonávána pracovníky na montážních linkách v zahraničí, nyní obsazují americké roboty. Stále častěji vidíme, že modří límečkoví pracovníci jsou nahrazeni stroji a umělou inteligencí. No je to taktéž otázka pobídky a politiky. USA vytvořily zákony, jako je Inflation Reduction Act, ve zkratce IRA, které poskytují obrovské pobídky pro podniky, aby vyráběly na svém území. Tento přístup k racionalizaci a automatizaci výrobního procesu pravděpodobně vyvolá sociální napětí, ale také poskytne impuls pro ekonomiku země. No a jak je na tom Evropa, to zajímá zejména nás. Evropa ve stínu mocenských bloků. Tato změna má také značný vliv na Evropu. Evropa a zejména Německo jsou závislé na globálním obchodu a změny v obchodní politice USA a Číny mohou mít negativní dopad na evropský průmysl.
Německo, dlouho považované za jednoho z největších příjemců globálního hospodářského systému, čelí výzvám v oblasti průmyslu a musí se přizpůsobit novým globálním ekonomickým trendům. Evropa musí dále flexibilně reagovat. USA se vrací k domácí výrobě s heslem reshore místo offshore, což mění dynamiku globálního obchodu a má důležité důsledky pro světovou ekonomii a zejména pro Evropu. Tento trend je spojen s obavami ohledně ochrany dat technologickým pokrokem a exekutivními příkazy, které podporují domácí výrobu. Změny v obchodní politice USA a Číny mohou také ovlivnit světové ekonomické vztahy a vést k nové éře protekcionismu. Evropa se nachází uprostřed těchto mocenských bloků a musí hledat způsoby, jak se přizpůsobit novým ekonomickým podmínkám. A já k tomu jen dodám poslední vývoj právě v Německu. V Německu nyní byla výstava nebo setkání automobilek a této výstavě tak dominovaly čínské automobilky. Pro srovnání, vůz, který je vyroben v Číně, a tady se bavíme o elektromobilech, tak je o 200 tisíc korun na přepočet levnější než vůz, který vyrobí Volkswagen v Německu. A pozor, čínský vůz je ještě více kvalitnější, což znamená samozřejmě pro německé automobilky, mezi které patří i Škoda Auto, tak pro ně to znamená samozřejmě obrovské ztráty. Protože samozřejmě lidé kupují auta kvalitnější a pokud jsou levnější, tak se není o čem bavit. Takže to jen pro zajímavost. Jdeme dále. Spojené státy americké dodávají Ukrajině munici s ochuzeným uranem. Je to kontroverzní rozhodnutí. Zdravotní rizika a debata kolem použití munice s ochuzeným uranem. Významným krokem ve vývoji konfliktu na východní Ukrajině je rozhodnutí Spojených států poskytnout Ukrajině munici obsahující ochuzený uran. Vyplývá to z dokumentu, který získala agentura Reuters a který potvrdili dva američtí představitelé. Tato novinka vyvolala vážné obavy a rozpoutala velkou kontroverzi. Světová zdravotnická organizace WHO varuje, že ochuzený uran může mít vážné zdravotní důsledky, včetně závažných onemocnění a vrozených vad. Tohle rozhodnutí vyvolalo debatu o tom, zda by Ukrajina mohla ohrozit své vlastní území použitím této kontroverzní munice. Informace o tomto kroku pochází z dokumentu, který, jak již jsem zmínil, získala tedy zpravodajská agentura Reuters a byl potvrzen dvěma americkými úředníky. Spojené státy již v minulosti použili podobnou munici v rozsáhlém měřítku během války v Perském zálivu v letech 1990 a 2003, stejně jako během bombardování bývalé Jugoslávie v roce 1999. To píše západní agentura Reuters. Tato munice může být vystřelována z amerických tanků Abrams, které mají být dodány na Ukrajinu v následujících týdnech. Toto je součástí nového balíčku vojenské pomoci pro Ukrajinu, jehož hodnota se odhaduje na 240 až 375 milionů dolarů. Je zajímavé, že Velká Británie již letos Ukrajině dodala munici obsahující ochuzený uran. Rozhodnutí poskytnout Ukrajině munici s ochuzeným uranem následuje po červencovém rozhodnutí americké vlády dodat Ukrajině kazetovou munici. Toto rozhodnutí vyvolalo kritiku některých partnerů v NATO
a to včetně Německa. Ukrajina však poskytla písemné ujištění, že bude tyto zbraně používat s maximální opatrností, aby minimalizovala riziko pro civilní obyvatelo. Ochuzený uran je vedlejším produktem obohacování uranu a používá se v municích kvůli své extrémní hustotě, která umožňuje projektily snadno proniknout pancířem a zapálit se při nárazu, vytvářející ohnivý oblak prachu a kovu. I když je ochuzený uran méně radioaktivní než přirozeně se vyskytující uran, jeho částice mohou přetrvávat v životním prostředí po velmi dlouhou dobu. Použití této munice vyvolává samozřejmě kontroverze. Mezinárodní koalice za zákaz uranových zbraní varuje před nebezpečnými zdravotními riziky spojenými s požitím nebo vdechnutím uranového prachu, včetně rakoviny a závažných vrozených vad. V roce 2013 WHO podpořila zprávu iráckého ministerstva zdravotnictví, která zjistila vývojové vady v oblastech, kde byla tato munice použita vojsky pod vedením Spojených států. Mezinárodní agentura pro atomovou energii MAAE, což je orgán OSN dohlížející na jadernou bezpečnost, naopak tvrdí, že průzkumy v bývalé Jugoslávii, Kuvajtu, Iráku a Libanonu ukázaly, že zbytky ochuzeného uranu rozptýlené v životním prostředí nepředstavují radiologické riziko pro obyvatele v postižených oblastech. Navíc přítomnost radioaktivního materiálu stěžuje již tak obtížné poválečné úsilí o čištění konfliktem postižených oblastí. Válčiště je již nyní plné nepodrobených kazetových bomb a stovkami tisíc protipěchotních min. Deník Wall Street Journal již v polovině června informoval o úvahách USA týkajících se dodávek munice s ochuzeným uranem na Ukrajinu. Deník Wall Street, Financování této nejnovější vojenské pomoci je autorizováno prezidentským zmocněním k čerpání, což umožňuje prezidentovi USA přesunout zboží a služby z amerických zásob v naléhavých situacích bez souhlasu kongresu. Materiál bude pocházet z přebytečných zásob USA. Celková vojenská pomoc USA Ukrajině od začátku konfliktu v únoru 2022 přesahuje částku 43 miliard dolarů. A nyní se podíváme na BRICS a jeho vliv na světový obchod. BRICS a jeho ambice na vytvoření multipolárního světového řádu. Nedávné rozšíření BRICS Plus o 6 nových členů posiluje jeho pozici jako významného hráče na světovém trhu s energiemi a surovinami. Tato skupina států, složená ze zemí BRICS a nedávno přijatých členů, zahrnuje nyní Saudskou Arábii, Irán, Spojené arabské emiráty, Egypt, Argentinu a Etiopii. Jaké jsou důsledky tohoto rozšíření? Již dlouho má BRICS ambici vytvořit multipolární světový řád, který by narušil dominanci Západu, zejména Spojených států. Tato snaha směřuje k vytvoření nových mezinárodních institucí a vyvážených mocenských vztahů. Cílem je poskytnout rozvojovým zemím větší příležitosti ke spolurozhodování, což by mělo změnit paradigma, které trvá od konce druhé světové války. BRICS však není jednotnou frontou s přesně definovanými cíly. Tato platforma spojuje státy s různými zájmy, tradicemi a náboženstvími. Některé členy, jako Čína a Indie, jsou zapojeny do vzájemných konfliktů.
BRICS je spíše fórem pro dialog a spolupráci než spikleneckým společenstvím s jednotným cílem. Jedním z klíčových důsledků rozšíření BRICS je jeho geografický vliv. Noví členové, zejména Saúdská Arábie, Irán, leží v oblastech se strategickým významem pro světový obchod s ropou a zemním plynem. Perský záliv je nyní obklopen členy BRICS, což má velký dopad na přepravu energií. Podobná situace se týká i Rudého moře, jehož severní přístup kontroluje Egypt, další člen BRICS. Téměř celá východní pobřeží Rudého moře je v rukou Saúdské Arábie, dalšího nového člena. Kontrola těchto strategických námořních tras může mít významné důsledky pro světový obchod a bezpečnost. Rozšiřování BRICS se neomezuje pouze na Blízký východ a Afriku. Skupina má také významný vliv na obchodní cesty, jako je Magellanův průliv v Jižní Americe. Argentina, nový člen BRICS, sousedí s tímto průlivem, což má zásadní vliv na obchodní trasy mezi Atlantikem a Pacifikem. Jedním z nejdůležitějších aspektů rozšíření BRICS je jeho vliv na světový trh s energiemi. BRICS nyní zahrnuje dvě ze tří nejvýznamnějších ropných velmocí, Ruskem a Saúdskou Arábií. SAE je také významným těžařem surovin. To jsou ty Spojené arabské emiráty. Tato skupina může ovlivnit způsob, jakým se obchoduje s ropou a zemním plynem, což může ohrozit pozici petrodolaru. Je to výzva pro petrodolar. Čína a Indie již částečně hradí dovoz ropy v národní měně, což ukazuje na trend odchodu od petrodolaru. To by mohlo mít významné důsledky pro dolar jako světovou rezervní měnu a pro ekonomiku Spojených států, která dlouhodobě žila nad své možnosti právě díky systému petrodolaru. No a BRICS se mění v BRICS OPEC, což znamená, že stále více zemí ovládá velkou část světové denní produkce ropy. Tato skupina také kontroluje důležitá pobřeží, námořní trasy a průlivy, což má zásadní vliv na globální obchod s ropou. Celkově lze tedy říci, že rozšíření BRICS má hluboké geopolitické a ekonomické důsledky pro světový obchod a mocenské vztahy. BRICS Plus se stává významným hráčem na světové scéně, který může změnit paradigma globální politiky a ekonomiky. A nyní jednu velice překvapivou zprávu, kterou rozhodně v mainstreamu v České republice nenajdete. Ta se opět týká Ukrajiny a zní následovně. Ukrajina vyhrožuje Evropské unii právními kroky. Ukrajina totiž hrozí Evropské unii soudním řízením, a to kvůli zákazu dovozu obilí. Ukrajina stojí na pokraji soudního sporu s Evropskou unií v souvislosti s nedávnými zákazy dovozu ukrajinského obilí několika členskými státy. Konflikt, který eskaloval po zavedení těchto omezení, vyvolal napětí mezi Ukrajinou a Evropskou unií a teď se Ukrajina hlásí s hrozbou soudního řízení. Eurokomisář vyzývá k prodloužení zákazu dovozu ukrajinského obilí. Komisář Evropské unie pro zemědělství Janusz Wojciechowski nedávno vyzval Evropskou unii, aby prodloužila zákaz dovozu ukrajinského obilí, který vyprší 15. září a momentálně platí v Polsku, Bulharsku, Maďarsku, Rumunsku a na Slovensku. Tento krok však vyvolal nelibost Ukrajiny, která tvrdí, že takový zákaz porušuje dohody uzavřené mezi ní a Evropskou unií.
Celý spor začal v dubnu, kdy se Polsko stalo prvním členským státem Evropské unie, který zavedl zákaz dovozu ukrajinského obilí. Varšava toto opatření přijala v reakci na demonstrace místních zemědělců, kteří si stěžovali na příliv levného obilí ze sousední Ukrajiny. Omezení dovozu následovalo i ze strany Maďarska, Slovenska, Rumunska a Bulharska. Komisař Wojciechowski nyní navrhuje zajímavé řešení tohoto konfliktu. Ve svém projevu před poslanci zemědělského výboru Evropského parlamentu uvedl, že by Evropská unie měla zvážit dotování nákladů na tranzit ukrajinského obilí do námořních přístavů v pobaltských státech. Tento nápad by mohl najít podporu u 5 přímořských států a také u Ukrajiny. Nicméně Evropská komise zdůraznila, že tento návrh není momentálně na stole a pracuje spíše na zvýšení kapacity tzv. Solidárních tras Evropské unie a na odstranění úzkých míst v 5 zemích na východním okraji Evropské unie v důsledku náhlého nárůstu vývozu obilí z Ukrajiny. Pro Ukrajinu má zákaz dovozu obilí do Evropské unie významný dopad, protože se stala převážně závislou na vývozu obilí poté, co Rusko v červenci odmítlo prodloužit dohodu o vývozu obilí z Ukrajiny. Dohodu, uzavřenou mezi Moskvou a Kyjevem, měla zprostředkovat OSN a Turecko. Ta měla zabránit potravinové krizi v nejchudších zemích světa. Nicméně, Rusko tvrdilo, že většina obilí skončila v Evropě místo v těch potřebných částech světa. No a samozřejmě od Ukrajiny přichází hrozba právními kroky. Pokud nedojde ke shodě do 15. září, existuje možnost, že některé země jako Polsko znovu zavedou jednostranné zákazy dovozu ukrajinského obilí. To by znamenalo další eskalaci sporu a možná i soudní řízení. Ukrajinský minister zahraničí tvrdí, že jednostranné prodloužení zákazu dovozu by bylo v rozporu s pravidly společného trhu a asociační dohodou mezi Ukrajinou a Evropskou unií z roku 2014. Kyjev proto hodlá podniknout právní kroky proti pokračujícím zákazům dovozu, protože ty připravují zemi o důležitý zdroj finančních příjmů. Tato situace představuje složitý problém pro všechny zúčastněné strany. Zdá se, že jedním z možných řešení by mohlo být dotování tranzitu ukrajinského zboží do přístavu v Pobaltí, což by uspokojilo jak zemědělce ve východní Evropě, tak i ukrajinskou vládu. Nicméně další jednání a rozhodnutí budou rozhodující pro budoucnost tohoto konfliktu. Ať se tento konflikt vyřeší buď jedním nebo druhým způsobem, tak stejně ho nakonec zaplatí evropský daňový poplatník. Velice zajímavé články se nyní objevují v německém mainstreamu. Přichází relativní kritika na uprchlickou nebo migrační politiku a nyní přinesl deník Die Welt následující článek. Klimatický uprchlík je spíše politický termín. Jedná se o vědecký pohled na změnu klimatu a migraci. V poslední době se často hovoří o možném nárůstu klimatických uprchlíků kvůli změně klimatu. Nicméně, výzkumník v oblasti migrace Benjamin Schraven tvrdí, že takové předpovědi jsou pochybné a že termín klimatický uprchlík je spíše politickým pojmem než vědeckým. V rozhovoru pro největší deník německý Welt Schraven zdůrazňuje, že číslo
200 milionů klimatických uprchlíků, které koluje na veřejnosti, je založeno na zastaralých predikcích a nedostatečném vědeckém základu. Toto číslo poprvé předpověděl oxfordský profesor Norman Myers již v 90. letech minulého století, ale dnes se zdá být neobhajitelné z metodologického hlediska. Schraven upozorňuje, že mezivládní panel pro změnu klimatu IPCC předpokládá, že důsledky změny klimatu postihnou více než 3 miliardy lidí, ale ne všichni budou migrovat. Migrace zůstává ovlivněna mnoha faktory a předpovídání počtu klimatických uprchlíků je obtížné. Klimatický uprchlík se také ukazuje jako problematický termín z vědeckého a právního hlediska. Schraven dále poukazuje na to, že vědecká souvislost mezi klimatickými změnami a migrací je často složitější, než se na první pohled zdá. Například změna klimatu může zvyšovat pravděpodobnost sucha, což zase může vést k politické nestabilitě a konfliktům, což zase může podporovat migrační pohyby. To však není útěk způsobený přímo klimatickými extrémy. Schraven zdůrazňuje, že migrační rozhodnutí jsou ovlivňována mnoha faktory a proto bychom měli mluvit o migraci v souvislosti se změnou klimatu, nikoliv o klimatických uprchlících. Když jde o možné migrační pohyby do Evropy, Schraven tvrdí, že hlavně lidé postižení klimatickými změnami, jako jsou malé zemědělské rodiny, kočovníci s dobytkem nebo rybářské rodiny, nemají prostředky na to, aby se vydali na dlouhou cestu. Mnoho z nich migruje směrem k pobřeží za prací v komerčním zemědělství nebo v neformálním sektoru ve městech. Někteří nemají prostředky na to, aby vůbec někam odjeli a jsou vystaveni přímým důsledkům těchto změn. Schraven dále zmiňuje i důležitost regionálních řešení, která zahrnují opatření v oblasti přizpůsobení se klimatu, prevence katastrof a migrace. Navrhuje zlepšení infrastruktury v oblasti městské kanalizace a vsakování, které by mohlo snížit riziko migrace. Nakonec Schraven poukázal na mezinárodní finanční úsilí v boji proti klimatickým změnám. I když například německá vláda vložila 6,3 miliardy eur do mezinárodního financování ochrany klimatu, Schraven zdůrazňuje, že dosavadní snahy průmyslových zemí nepostačují, aby splnili slib poskytnout 100 miliard euro ročně na financování boje proti klimatickým změnám, jak bylo dohodnuto v Kodani v roce 2009. Celý pohled Benjamina Schravena na problematiku klimatických uprchlíků a jejich budoucnosti je detailně popsán v jeho nedávno vydané knize Klimatická migrace, jak globální oteplování způsobuje útěk a migraci. A nyní poslední zpráva. Česká republika k nim rozhodně bohužel nepatří. Řeč je o evropských státech, které sami přebírají kontrolu nad migrační politikou. Evropská unie se nachází na prahu nové éry v oblasti migrační politiky, kdy členské státy stále více přebírají kontrolu nad tím, kdo a jak může vstoupit na jejich území. Tato změna je reakcí na narůstající tlak na migraci, která dosáhla historických vrcholů, zejména v posledních letech. Státy Evropské unie se snaží nalézt řešení na zvládnutí migračních toků, a to i za cenu změn v politických prioritách. Nelegální migrace dosahuje nových výšin. Evropa se stává cílem nelegální migrace více než kdy jindy v nedávné historii. Tento jev se nejvíce projevuje v Německu, které zaznamenalo nárůst počtu nelegálních migrantů. Evropská unie se však potýká s obtížemi při hledání společného řešení tohoto problému. Předseda německé CDU Friedrich Merz nyní vyzývá k prohlášení několika zemí za bezpečné země původu, aby bylo možné migranty rychle repatriovat.
Mercovo tvrzení, že země jako Tunisko, Maroko, Alžírsko, Indie, Moldavsko a Gruzie by měly být prohlášeny za bezpečné země původu, otvírá důležitou diskuzi o tom, jak nejefektivněji řešit migrační problémy v rámci Evropské unie. Avšak samotné označení těchto zemí za bezpečné nemusí být řešením všech problémů spojených s migrací. Deportace nelegálních migrantů často selhávají, protože země původu odmítají přijmout své občany zpět. Tato situace je jedním z klíčových problémů, které se Evropská unie snaží vyřešit. Počet osob v Německu s povinností opustit zemi dosahuje velmi vysokého čísla, ale většina z nich je tolerována. To je to takzvané duldung, což znamená, že deportace neprobíhají úspěšně. Oni spíš neprobíhají vůbec. Evropská unie se snaží reformovat azylový systém, aby odlehčila tlaku na členské státy. Cílem je omezit přístup osob bez nároku na ochranu a provádět azylová řízení již na vnějších hranicích Evropské unie během několika týdnů. Tato reforma by měla usnadnit rychlé a spravedlivé rozhodování o žádostech o azyl. Jenže Evropská unie čelí problémům s dohodami o migraci s třetími zeměmi. I přes snahu uzavřít repatriační dohody s některými zeměmi se často setkává s jejich neochotou spolupracovat. Toto selhání dohod vede k narůstajícímu počtu nelegálních migrantů, kteří zůstávají v Evropské unii. V této složité situaci přijímají některé členské státy Evropské unie opatření na vlastní pěst. Rakousko a Španělsko uzavřeli komplexní dohody o migraci s Marokem, zatímco Německo jednalo s Indií. Tato opatření mají zajistit, že tyto země budou považovány za bezpečné země původu. I když označení zemí za bezpečné může být krokem správným směrem, odborníci varují, že to nemusí vyřešit všechny problémy s migrací. Je důležité vyvíjet tlak na země původu, aby dodržovali dohody o repatriaci a spolupracovali na řešení migračních výzev. Celkově tedy lze pozorovat, že členské státy Evropské unie přebírají stále větší kontrolu nad migrační politikou, aby reagovali na narůstající migrační tlak. Ostatní změny v migračním systému Evropské unie budou v následujících letech klíčové pro řešení tohoto složitého problému, informoval o tom mainstreamový deník Die Welt. Mezi země, které právě si dělají vlastní migrační a azylovou politiku, která je naprosto odlišná od té společné EU politiky, tak můžeme jmenovat například Norsko, Švédsko, to úplně změnilo svoji azylovou politiku, bylo tam jmenováno Švýcarsko, Rakousko a podobně. Bohužel Fialova vláda a Česká republika se řídí pouze tou unijní politikou migrační, tou takzvanou politikou otevřených dveří do kořán pro všechny. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě pro dnešek ze zpráv vše. Stihli jsme všechny zprávy, takže já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a budu se v pátek s vámi těšit opět naslyšenou v 19 hodin. Takže za minutu přepínáme do dalšího studia.